Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a vítám vás u dalšího videa z Agaria a jsem tady společně s Nobody. Čau lidi. A minulý video mělo docela málo lajků a chtěl bych to natočit znova, tak jsem nahrál agario.us s Nobodym, aby... To je takový zrychlený agar, lepší. Jo. Kdo by nevěděl, tak jsou tam větší kuličky a rychle se to sbírá, jak řekl Nobody. Tak nebudem to okecávat a jdem dál. Tak play. Kde seš? Já jsem... Sejdem se vlevo nahoře. Tak jo. Vidíte? Už teďka mám třeba 300 a ty... Je to něco jako zvětšený agar. Zrychlený. Zrychlený, zvětšený, protože... Já už jsem 14, když tak. Tak třeba 14, tak tady vidíte 13. Nobody. 24. Jo? Já jsem v pravém horním rohu, když tak. Pravým? Já jsem v levým. No a... Tak já jedu doprava. Jo. Tak... Jako já už k tomu nemám nějaký popis, je to jenom zvětšený agar a zrychlený. Takže... Jako bude asi pově. Počkejte. Takže bude ještě sranda. Bam. Oh. Ne. A já jsem 15. Tady si mě týpek chce spapat. Přežil jsem. Tak. Jdu do toho pravýho. Já jsem teďka nekomentoval, protože jsem si do toho zažral. Já tak se sejdem a... Pravém horním, jo? Jo, já tam jedu. A kolikátej seš? 12. Asi 17. Což je málo. A něco dám. A asi budu požírat, aha, tak asi uvidíme první fail. Už tam jedu. Jinak minulou hru jsme hráli a byli jsme oba dva první a já teď můžu být taky. Nazdar! My jsme se potkali, dej mi tu menší. Tak. No, minulou hru a týmovali jsme spolu celkem dobře. Pojď tady dolů. Tady je dobrý, velký. Už jedu. Růžovej, je tady čužovej. Kde jsi? Já se tě ztratil. Dole, já jsem dolů. Jo, dobrý. Naber si ho. Tady jsou ty. Růžovej, doprava. Já nevím, já nevidím tam. Kolika ty seš? I co když ti dám, Snížo? Snížo, když ti dám. Jo, tady je. Moc, dej mi, pojď, dej mi. Pojď. No, pojď ještě. Ne, to ne, už jsem. Kašli na to. Já ti to dám. Já ti to vrátím. Tak se rozstřel, úplně jako se rozdvoj třeba. Já vím, já ti to nejdřív dám. Nebo ať to takhle nasoupám. To je takový víc praktičtější. A dáme si cíl, že budeme první za tohle video. Tak jo. Máte, ještě, Peťo. Tady je, nahoře, viu. No. Dáš mi? Tady, no. Ukaž se na to. Už jsem strašně malý. Ještě já ti dám. Já se tady No počkej, rozdvojí se. A tamhle jede nějaký velký. Sežral jsem. Aha. Je, tamhle jede nějaký velký. Sežral jsem. Tak to byl docela fail. Teď se nám to moc nevydařilo, ale já ještě žiju s našima budíkama. Což je nejdůležitější. Já ti to vrátím, pokud mě tyko nesežerou, což mě asi sežerou, je po mně. Jo. Není po mně, ale... Nobody je 11. Je, už mě sežerou. Jo, tak fail. Je druhý ten, co mě sežral tam. Ještě je tady další sežral. Tak ty kráso, předtím jsme byli první, protože my jsme tady potkali pár dobrých lidí a dávali nám docela dost. Tady nějaký key a on je asi se mnou. A my jsme celkem dobře týmovali, jakože nám to celkem išlo. Že jsme si to dali. Tak mi sežral.
Říkám vám, v tady tom nesmíte nikomu věřit. Prostě nikomu. Prostě jinak on s váma dá tým, jo. Nějaký dobrý lidi s váma dají tým. Jako a vydrží to s váma až do konce. Ale třeba tenhle říkal jako tým, pojď. Říkal si něco podobného jako pojď, dáme tým. Tak jak vidíte, tak teďka jsem jim pěkně utek. Je to muselo teda hodně naštvat. No teď utíkám před takovým modráskem. Sejdem se zase vpravo? Já tady utíkám se tím úplně největší. Kámo, tady se někdo zaseknul. A těsně přede mnou ho někdo sežral. Škoda. Tak já zkusím s tímhle tým. Jsme oba oranžový, tak pojď. Tak, kde se sejdem? Já jsem vpravo dole. Vpravo dole, já jsem vlevo nahoře. Tak jako. A mám 1000 něco bodů. Mám 2. Mariet. Fingers. Sakra. Tak. Teďka už jsem se docela naštval. Už jsem se jako namíchl a jdu po nich. Já třeba dělám to, když jsem začínám, tak se úplně nejvíc, jakože rozpojím co nejvíc můžu, že mám třeba 20 kousků a potom ty malý tuplíky, nebo co to je, žeru rychlejc a jsem větší rychlejc. A to je potom výhoda. Já to dělám v celku, protože když se rozděláte úplně na mega, tak většinou po vás vystřelí a jste v háji. No, ale potom, když jim třeba utečete, tak oni se kvůli vám rozčtvrtí, a pak když jim ještě jednou utečete, tak oni se kvůli vám rozpětí a vlastně potom jsou stejně velký jak vy. Tím pádem je můžete sníst. Jsem vpravo, tak jdeš ke mně nebo jak to bude? Baram. Banán. Pojď. Hele, podívejte, třeba tohle se děje, jo. Dívejte se. Mana. Tak, já už jsem 13, jak můžete vidět. Já jsem 7. Ale já jsem větší. Nejseš, mám 5000. Aha. Jsem 17. Já mám je v žití. Ne, oni sežral. Já to tady zkusím. Já mu chtěl ještě utéct, že je jako zmáčkl mezerník. Já tady ještě zkusím. Sníst tady je nějakýho pána. A nobody. No. Víš, co by bylo docela sranda? No. Kdyby nám to nenahrávalo. Že co? Kdyby nám to nenahrávalo. Cože? Kdyby nám to video se nenahrálo. Já vím, no. Tak doufám, že nás slyšíte. Jinak budu pořádně naštvaný. Ty jsi mi celkem zaskočil, protože jsem si myslel, že se fakt nenahrálo. No, já teď potřebuju tady sníst jednoho týpka. Yes! Jenže on nesmí, mě, akorát tak. Bojuju s nějakým tady Justinem Bieberem. Přesně to jsem chtěl říct. Wow. Tady jsou nějaký týmy, tak to radši nebudu. Oh yeah. To radši nebudu zkoušet. Já jsem tady někoho zkoušel sežrat a potom jak jsem ho žral, tak tam byl zelený, ne? A já už jsem to nestihl ubrzdit a prostě jsem do toho zeleného vjel. A kdybyste nevěděli, tak tady ty bodáky se dají sníst. Ale chce to, abyste byli hodně velký, musíte mít aspoň 1300, abyste to měli. Abyste to mohli sežrat. Protože když budete mít méně než 1300, budete celkem háj. Jako teďka já. Já už mám 1200. Ne, já jsem 4. já teďkon budu asi... Já jsem 18. Jo, on to podělal. Teďkon si ale nesmí dostat... Jak se to teďkon stalo? Tak. Super. Teď jsem to podělal. Mates, nebudeš nebudeš nadávat, že ne?
Proč?